Dobrý večer, děkuji učivě, dobrý večer, děkuji. Děkuji. Učtivě. Určitě se řada z vás chystá taky na dovolenou, tak vás chci upozornit jenom, co jsem se dočet v zahraničních novinách, že na Baleárských ostrovech, to znamená Mallorca, Ibiza a tak dále, Španělé po špatných zkušenostech, zejména s britskými turistami, ale vůbec zavedli nový opatření. Takže například, pokud máte dovolenou zaplacenou all inclusive, tak dostanete jenom 3 alkoholický nápoje k obědu maximálně a 3 k večeři. Že to není all inclusive, ale 6 inclusive. To za prvé. Za druhý budou velmi přísně prekontrolovat hluk na pokojích. Uvažují, že tam dají i nějaký monitory. A vrchol všeho je, že za močení na pláži nebo v moři pokuta 650 liber. To je 20 tisíc. Na té pláži to chápu, tak byste močili na pláži. Člověk si řekl, půjdu do vody, ne? A 650 zamočení v moři. Pak mě ale uklidnila jedna věc, jak to budou kontrolovat. Tam bude policie s ploutvem a prostě... A i kdyby byla u mě, jak to zjistí? Jestli něco vlahýho poblíž, ne? Takže toho bych se nebál. To nám dovolenou neskazí.